uvěznění, odsouzení, kteří byli právě například v lihové aféře. Samozřejmě všem vám je asi jasné, že nejslavnější vězeň této věznice je bezesporu Jiří Kajínek. A on byl jediný, komu se podařilo se uprchnout a podařilo se ho zadržet až po několika týdnech. Ano, je pravdou, že tady nám utekl nejznámější náš vězeň vlastně Jiří Kajínek, ale samozřejmě i v roce 1978 se tady pokoušeli 3 odsouzení utéct z této naše věznice. Ten útěk byl vlastně zamezen, byly použít střelné zbraně. Mimochodem právě se nacházíme nedaleko okna, odkud utekl Jiří Kajínek. Kajínek utekl z Mírova 29. října 2000 kolem 18. hodiny a tento den si cíleně vybral z prostého důvodu. Zrovna se měnil letní čas na zimní a věděl, že už v tuto hodinu bude tma. Když jsme nakousli Jiřího Kajínka, to se teda povedlo utíct. Je tady ještě nějaký vězeň, nebo byl tady nějaký vězeň, který dokázal to samý, nebo byl jediný? Byl jediný s tím rozdílem, že vlastně na té celé, když byl Jiří Kajínek, tak tam byl samozřejmě i další doživotně odsouzený vězň, a to vlastně Martin Vlasák, který se měl taky s ním pokusit o útěk, ale jelikož opravdu strážník zareagoval a použil střelnou zbraň, tak samozřejmě už k tomu útěku nedošlo a zůstal přímo na té celé, odkud utek Jiří Kajínek. Víme, že Jiří Kajínek vyšel z této věznice celkem nařachanej, takže by mě zajímalo, mají tady vězni nějakou aktivitu nebo pořád sedí v celé o chlebu a vodě? Ne, samozřejmě naše odsouzení to už tak dávno není, jak to bylo dřív, ale dneska vlastně už jsou různé sportovní aktivity, vzdělávací aktivity například cizího jazyku, francouzština, angličtina, němčina, no a potom různé sportovní aktivity, vzdělávací aktivity například cizího jazyku, francouzština. Úplně. Angličtina, němčina, no a potom sportovní, ta je samozřejmě nejvíc využívaná odsouzenými, a to proto, protože tam je vlastně kondiční cvičení takzvaně a opravdu tam může dojít k tomu, že tam cvičí jak s činkami, na lavičce a tak dále, že opravdu tady, jak se říká, můžou trochu přibrat na váze. Navíc vězni navštěvují i běžnou práci. Přímo zde na Mírově se nachází ku příkladu truhlářská dílna, kde se vyrábí nábytek na zakázky. Vězni se podílí i na výrobě elektromotorů, anebo i vyrábí dřevěné hračky. Co mě hodně překvapilo, je, že ve věznici se nenachází pouze mříže, ale například i truhlářská dílna a výroba elektromotorů. Ale navíc teď se nacházíme na zajímavém místě, a to v kostele. A mě by, pane majore, zajímalo, proč vlastně ve věznici je kostel. K čemu slouží? Můžou sem vězni vůbec chodit? Ano, můžou sem chodit. Tento kostel se nazývá kostel svaté Markéty a tady se konají nové bohoslužby, takže odsouzení vybraní tady normálně přijdou, máme tady svého kaplana a tady se provádí bohoslužby. Dokonce jsme se tady měli Mali no, lebo mali sme aj u nás bol kostol. Taká kaplnka, tam sa mohli vyspovedať a tak. On už tam slúžil a bol tam farár. Asi misterko, ďakujem za 2. Jsme tady měli vlastně svatbu. Tak to je hodně zajímavý. Svatby jsme tam nemali, no. Co za bránou věznice se všechno může odehrávat. Hrad Mírov je jeden z nejstarších hradů na Moravě vůbec. Byl totiž už vybudován ve 13. století a nejprve sloužil jako lovecký hrad. A od 18. století hrad Mírov už slouží tomuto účelu, tedy jako věznice. A zajímavé je, že například při nacistické okupaci tohle místo sloužilo jako sídlo gestapa a jako věznice gestapa. No a když se Hitlera podařilo dostihnout, tak po roce 1948 po změně režimu zde byli věznění komunističtí odpůrci a i například členové západního odboje. Na místa! A mě by zajímalo, pane majore, jestli má možnost obyčejný smrtelník podívat se taky za bránu této věznice, nebo vůbec taková možnost neexistuje? No, tak taková možnost už samozřejmě neexistuje. Bylo tady nějaké výročí 150 let státní věznice, tak tady byl opravdu udělaný takový pár okruhů, kde se vlastně mohli občané přijít sem podívat, jak to tady vypadá. Dále samozřejmě můžou sem příslušníci policie, celní správy, hasiči, ale jinak soudci samozřejmě, obhájci, ale jinak běžný smrtelník se sem vůbec nedostane. Jak nám pan major řekl, ne každý se dostane k bráně tohoto hradu, respektive za bránu tohoto hradu a vám nezbývá... Ojebal ťa niekto, keď si hlídal. Bratku, mňa ojebávali každý mesiac, keď mi poslali výplatu. To bol najväčší ojeb od Slovenska, od slovenského štátu, keď mi prišla výplata, bratu. To bol tam najväčší ojeb. A neojebávali len mňa, ale ojebávali všetkých kolegov. To bol ten najväčší ojeb, keď tá albužna cinkla. 8. vždycky, že cink, tak to bol ten najväčší ojeb. Všetci vždycky rozčertení, rozšúlení ako kot. Takže vlastne každý mesiac som sa nechal ojebať od slovenského štátu. No. Áno, áno. Ako hodnotíš Maltu? Idem na dovolenku. Viera, dobre, mňa to tam bavilo, bolo to tam po piči. Moc pekná Malta, išiel by som tam opäť. Klik.
No, takže štát ma ojebal, bratku, inak vo väznici ma neojebal nikto. Nechcel by si ojebávať nikoho, kto má samopal v ruke a brokovnicu a ešte aj Glocka. No, ale nemal som všetky 3 tieto zbraně pri sebe, vždy som mal len 2. Nemohol som mať brokovnicu a samopal. Klik. Teda nic jiného, než se podívat na však si tam nebyl, ne? roli, 5 rokov som nějakém pracoval v filmu. pase. Například takový český film Kajínek z roku 2010, ty myslíš Maltu, aha, právě jeho kompletní únik z této věznice. Než jsme hrad obešli, zabralo nám to celkem dost času. Ten hrad není vůbec malý a mě by zajímalo, kolik vězňů tady vlastně vůbec dneska je. Tak v dnešní době tady máme 437 vězněných osob, ale můžeme si říct, že za hluboké totality, opravdu například v těch 50. letech, tady dokonce bylo 700 vězněných osob. Tak to je masakr, to je malá vesnice, možná i 2. Ano, dneska tady jsou ubytovaní vlastně pouze vězněné osoby na jednopatrových spíše postelí, ale dřív byly dokonce 3patrové postele, takže tak to prostě je. A pro kontrast, ve věznici pracuje něco málo přes 250 lidí, včetně příslušníků a občanských zaměstnanců. Myslím si, že jsme se o hradu dozvěděli dost a já si zatím tady chodím lážo plážo. Myslím si teda, že je na čase převlíct outfit a nahodit pyžámko. Uvidíme, jak si se mnou eskorta poradí. Pyžámko. Kluci už nám jedou, to bude ostrý, koukám. Tak právě se jdeme převlíct. Kluci už na mě čekají, tak jdeme na to. Jinak musím pochválit personál věznice Mírov, předvedli neskutečnou organizaci, vše měli připravené do posledního detailu a tady to jde i hezky vidět. Koukněte, jak moji tašku s hadrama obrandovali. Tankista, moc hezký, chválím. Ještě jsem ani na sebe nenahodil vězenské tepláky a už jsem udělal první prohřešek. Málem jsem totiž klukům rozbil televizi. Asi bych se i omluvil, ale teď zpětně jsem rád, že jsem to neudělal, jelikož mi to eskorta dá pěkně sežrat. Šupaty, jo. Chodíme. Se nás čekají. Zvykejte. Přidal si dávejte do kapoty. Tu můžu si pak nezapojíte zapnout, jo? Budete utravený, tak jak máte. Tykejte do dřemku, tykejte. 2 knoflíky na jedno potřebuji. Ty knoflíky, to je zlo. Náci by to chtěl. Tak já si myslím, že jsme připraveni, sluší mi to už musíte napsat do komentářů. To také to máte v Čechách? Tak to vyzerajú väzni v Čechách? Však čo ti jebeš, jak na svadbu ide? No. Pekné, moc pekné. To máme také handry modré, toto je pekné. To takto vyzerá u vás v Čechách väzni, ti jebe po piči. Parádny vohoz. Jak na svadbu. Kombinéza. Klobáska ďakujem za 2. Klobáska nie si tam ešte napísaný. Ja čakám, kým bude Lisa, bratku, aby som vedel, akou farbou ťa to mám napísať, vieš? Klik. Asi ne všude, no u nás určite takto nie sú väzni oblečení. Klik. Jdem se pomazlit s klukama ze skorty. Nemazlili se mnou, já se s nima mazlit taky nebudu. Ukážeme jim, jak je vypadá pořádnej vize. No. Pojď. Já v pyžamu ve své celé, eskorta ready, vše je připraveno. Teď se úplně zapomíná na to, že jsme tu sem přijeli jenom natáčet a od této chvíle je na mě pohlíženo jako na skutečného vězně. To by ho rýchlo prežil. Dneska nás čeká zajímavý program. Jedeme do Olomouckého soudu, no a uvidíme, co nám tam soudce přivaří, jo? Jak to bude probíhat. Za chvilku si nás bude ostraha vyzvednout, předvede nás před eskortu a vyrazíme na dlouhou cestu. A hádám, že do Mekáče se stavit asi nebudeme moct. Uvidíme, co nás čeká. No nejde. No, chvilku to vypadalo, že ostraha ani nenajde klíč, tak už jsme se začali bát, že tu zůstaneme i přes noc. Jak tak dá? No, tak vypadá, že dozorci se k nám nedostanou, protože nemůžou vyhmatat správný klíč, ale už se to povedlo. Dobrý den. Dobrý den. Vystupte z celý, pane odsouzený. Už tu na vás čekám, tak konečně na to, no. Tady nebo? Tady stůjte, jo, mírně nohy, rozpačte ruce, přiložte dvetem dlaně ke zdi. A dejte níž. Nemám nic. Pojďte za mnou. Pojďte, tak jdeme. To má dešník, prší trochu. Můžu na záchod třeba, nebo ani na záchodě nepustit. Je kaplička. Ne. Pojďte si, je tady vedle.
Tak, teď mi dozorci udělají pořádnou prohlídku v místnosti a potom vyrazíme. Jelikož mě kluci znají a ví, že jsem nebezpečný vězeň, musel jsem jít během prohlídky do naha. Dělá se to proto, aby se ověřilo, zda dotyčný u sebe neuchovává nějaký předmět, zbraň a podobně. A co jsem slyšel, vězni jsou někdy dost vynalézaví. Jeden se prý snažil dokonce propašovat přes tuto kontrolu flašku s alkoholem v análním otvoru. Samozřejmě se mu to nepovedlo. Zajímavé je, co všechno se dá pro flašku alkoholu přetrpět. No, tak teď už... Vieš, že si to jebali do ryti pičoviny, tak jasne, že do naha ideš a spravíš tam drep. Keďže niečo máš v ryti a spravíš drep, tak to vypadne. Bežná vec. Tak sa robili prehľadky, no. Proste dohala. No jasné, však koľko tam si dá aj nožík, chápeš, alebo čokoľvek, oni sa jebli, oni sa tam hocičo vedeli napchať. Čúplne čokoľvek. Takže jasné, tak sa to robí. Áno, to je pravda, true. Aké to bolo cenovo na Malte? Ty kokot, ceny to sa ani nepýtaj. Ceny boli v piči, ale tak... No, kasino zaplatilo, ale ako keď tam ideš na dovolenku, tak to pohoda, ale keď som tam bol dlho, tak len za apartmán som platil 3800 €, vieš, mesačne. Ale tak dajú sa tam aj lacnejšie apartmány zohnať a tak, ale my sme mali takú jebu, no, peknú. Ale určite sa tam dá aj niečo lacnejšie dá zohnať, ale tak... No, ale Malta je pekná. Do jakého mesta ideš? Ja som bol v Slieme. Ale pobehal som tam všetky mesta, lebo však Malta není až taká veľká. Na kolobežke v noci sa tam dalo po piči jazdiť. 2 autá išli za hodinu, to bola jeba úplná. Pokojíčku svýho. Tak, ale přestavte cvičit. Bravo, ještě se je cvičit, nemáme čas. Tak, postavte se tam. Dobře. Tak, teď otočte Že ešte sérii dodelám, to je kokot. Poslouchejte, vás půjčí, bude se vám zbrojená eskorta k soudnímu jednání ke krajskému soudu Olomouci. Vy eskorti se budete chovat slušně, ukázněně a dbát pokynů všech příslušníků eskorty. Berete nějaký léky, léčíte se s něčím, máte nějaký... Nebyl, jenom krátky. Jenom krátky, to je dobře doplněk stravy. Jste schopen po zdravotní stránce eskorty? Jsem schopen. Během eskorty budete mít stanovený donučovací prostředky a tím bylo pouta a poutací opasek. Tak, takže se otočte čelem. Už se musím. Ano, teď. Otočte se zády ke mně, ruce roztáhněte, opřete je o zem, ukažte nám dlaně. Tak. A opřete se, jo? A zůstanete stát. Spolupracujte s náma. Tady jak křičím s citem, tak mě napadla jedna věc. Tento můj zážitkový pobyt na Mírově mi byl ještě zpestřen jedním takovým udělátkem a doteď, když teď stříhám tohle video, mě z toho bolí ruce. Nejsou to pouta, jak byste si mohli myslet, Reťazky, predladácie. ale předváděcí řetízky. Bang, čiže to bola taká jeba, že to si dali sem, väzňovi, za túto kosť, túto a to tak stiahneš. A ty ho držíš jak psa. A jak proste som ho viedol, tak spravíš toto so zápestím a on si v momente klakne. To si tak spravíš, že proste nemáš čo spraviť, len si musíš klaknúť a takto sa dať. To bola jeba. A bolo jedno, či mal 200 kg alebo mal 36 kg. Proste predvádza sa reťazky. Tou reťazou, túto za tú kosť, túto mu to zajebeš, tak toto otočíš, to tam tak pekne zaklapne do tohto, táto vec vlastne do tejto a ty ho vedeš normálne. A on keby náhodou niečo chcel spraviť, tak len toto vytočíš s rukou a ho to úplne vyjebalo a hneď si klakol. To bola dobrá vec. To bolo úplne jedno, či mal 200 kg alebo mal ty kokot 50 kg. S každým to spravilo to isté. I neboli téčko. To dostávají vězni ještě navíc k poutům a řetízky slouží k jejich předvádění. Pokud nepůjdete kudy máte, jak jsem to udělal hrdině já, za řetízky se zatáhne a věřte, že to sakra bolí. No, je to nepríjemná vec. Že to som videl v porne, je to možné, ale to si asi pomýlil s pútami, či? Klik. Já jsem vám říkal, Cheeseman, ďakujem za 2 mesáce. Teprve 2 měsíce, to je trapárna, štve mne to, ale nevá. Ty si blb, že štvrte to. Prečo ťa to štve? Práško, ďakujem za 2 mesáce, ty podporu, díky moc, máš to u mňa. Klik. Idem do St. Julian's. St. Julian's je kúsok od Sliemy, tam som išiel aj peši. Tak som zvedavá, aj počasie v novembri. V novembri sme sa ešte kúpali. V novembri sa dá normálne na Malte ešte kúpať v mori. Trošičku úplne chladnejšie, ale dá sa tam kúpať ešte v novembri, úplne v pohode. Záleží na počasí, ale keď som tam bol ešte v novembri, tak bolo ešte pekne a dalo sa kúpať v mori. Klik. jste spolupracoval.
Ne, to ne. To ne, pouta nechci. Budete já v pohodě. Pouta nechci. Ale tu sa k nemu správajú úplne po piči, lebo to je na videu. Inak by dostal splašbou do prašiny a ideš do piče hneď. To sa te nebudú pýtať, čo ti jebe, to si ty nebudeš rozprávať, že či chceš púta alebo nechceš. Proste dostaneš bombu na čelo, kladieš odpor a ideš do piče. A nemôžeš nič. To len on vypráva, že pouta nechci. To tak nechodí. Přebírám. To vôbec, čo ti jebe? Kluci, abyste mi to ukázali hodně, to jako, není to dobrý. Poutaný připravený. Za 20 let to dotočíme. Tady jsem si celou dobu v hlavě říkal, že zkusit si to na vlastní kůži, být předveden k soudu, je opravdu silný zážitek, za který jsem rád. Ale představa, že by tohle byla realita, to mě dost děsilo. Co čujíte? Neviděli ke se nikdy. Já jsem vás poučil o tom, že vy by se budete chovat slušně a ukází. Jsem schopen, jdem na to. Dobře. Na to. Tak, jsme schopni, nakládáme. Vstoupíme do toho vozidla. A i papaláši se přidají podívat. Kolega vám ukáže, kde nastoupíte, víš? Tak, nastupte do toho vozidla, vy to v pořádku, pomůžu vám. Tak, běžte dovnitř a posaďte se dozadu. Moc jste se mnou teda nemazlili, byl to teda velký zážitek a mě by zajímalo, jestli jsem byl hodnej vězeň nebo jestli se setkáváte ještě s větším extrémem. No, já si myslím v takovým průměru, jo. Průměru. Samozřejmě setkáváme se i s horšíma věcma. No, tak teď už nezbývá nic jiného, než vyrazit do Olomouckého soudu, tak jedeme na to, no. Není to moc příjemný, co vám budu vykládat, sekejte dobrotu, kluci. Kúkal jak blázen. No. Dal mi telefón do ruky, už keď sme ho púšťali, dal mi telefón do ruky a povedal mi, že prosím vás, dcera mi hovorila, že ho mám prezvoniť, že čo to je? Že čo to je, prosím vás, čo to je? Do píče. No nevedel, čo je to prezvoniť, nič nevedel, absolútne, ona nevedela, čo to je telefón. Piči bol úplne. Neverím, že sa taký človek niekedy dá naspäť do toho sociálneho života. Úplne piči bol. No. Neviem, čo urobil, neviem, len som ho púšťal. Dlho sedel. No, to si pamätám, ten bol úplne piči. Niečo cez 20 rokov chaloši sedel. Nič nerozumiem. Nič nerozumiem. Muzik. No však, ja neviem, prečo nerozumiem, však rozprávam pekne, či? A jak volal v Krymu? V Krymu nemáš telefón, ty blázen. Čo si normálny? Si myslíš, že tam má telefón, ty koko? Že čo tam máš? Čak tam si nejde oddychnúť, tam ideš za trest. Tam nemáš telefóny, ani internet, ani nič. Čo si blázen? Čo si? Absolútne nič tam nemáš také. A nikdy bych tohle zažít nechtěl. Já vám moc krát děkuju za dnešek, byl to teda strašný zážitek. zážitek. Máš tam takú pevnú linku, ktorou si môžeš zavolať, ale musíš byť fakt dobrý. Moc dobrý musíš byť. Takú pevnú linku tam máš, kedy môžeš zavolať niekedy rodine, ale to nemôžeš volať, že ty kokot budeš volať hodinu denne, čo si normálny. To len raz za čas, keď si dobrý, si môžeš zavolať, naozaj. Komu to nedoporučuji, chovejte se slušně. Panu soudcovi děkuju a já jdu teda se přesunout zpátky do Mírova, aby to vykonal svůj trest, no. Petr, děkuji za 20 korun. Díky. Sekundu. Během přepravy k soudu jste si určitě všimli, že je eskorta po zuby ozbrojená. Než nám tedy kluci odejdou, zeptám se jich, jakou výzbroj a výstroj při své službě používají. Tak, vedle sebe mám příslušníka eskortní. 58 má, toto neviem čo má, ja my sme mali 58, Glock. Toto neviem čo je za zbraň. Skupiny a tady pan major nám. My sme mali rozjebané pičoviny, drevené, staré úplne. Ale strelalo to dobre. Toto netuším, toto niečo či jebe, to som nevidel v živote, toto je jebička úplně. Jakou má výzbroj a výstroj, co na sobě má? Tady zpětně, když se podívám, jak jsem příslušníka eskorty klepl do přilby a jak se otřásl, tak se divím, že mi to neoplatil. To jsem měl celkem štěstí. A co drží pěkně za zbraně? Pistolet vzor 75, ráže 9 mm, náboj Luger. My sme, keď som nastupoval, tak sme mali 675, to bola strašne ťažká zbraň, ty koko, to malo normálne 1,5 kg, potom nám dali Glocky. Ale čiže za 5 som strelal veľakrát. Ťažká strašne. Inak fajn, ale ťažká strašne. Glock lepší o mnoho, lebo je ľahší. Zásobník na 15 rán, takže to je jeho vlastně osobní zbraň. To má každý příslušník vězenské stráže. Dále na strážním stanovišti může mít samopal Evo 3A1. 3A1 to vidí... sme nemali vôbec. To je jeba. To keby mám taký samopal, tak som mal drevenú pičovinu. Ale jako 58, ČZT, ale velmi presná, ale staručký samopal. Tady je to zásobník na 30 rán, ráže 9 mm. Dále na stálých stanovištích máme samopaly
vzor 58. To čo žijem, že to vyzerá nádherne, my sme mali takúto, presne takto to vyzeralo. Presne takúto hrču, drevennú. Áno, áno. Zásobník je také na 30 ran. Dále máme ve výzbroji i Bren A1, je to ráže 556, zásobník. Jaké skiny, no, tak ale to vyzerajú popiči tie zbraně. No a ještě máme dál, a to jsou vyložené na eskorty. Mossberg 500, čo máte, Winchester? S nebezpečnými pachateli nebo osobami, to tady vidíme brokovnici Winchester. Dále má samozřejmě pouta služební, teleskopický obušek, předváděcí řetízky, radius. My jsme mali Mossberg 500. Nevím, jak se to píše, ty kokot. Mossberg 500, možno takto. To bola jeba. Na vlastné oči som videl, jak z toho strelala žena a odhodilo je, rameno je vyhodilo. Buď s pažbou, alebo bez pažby. Toto streláš od pása a toto si opieraš o rameno. Toto je pekná píčovina, že takto to drží, lebo... Aha, možno to má pažbu, neviem to vidieť. No, takouto zbraňou strelala žena, normálne, na výcviku. A neoprala si to dobre o rameno. Mala to asi, ja neviem, takýto kus od ramena a strelala, ak je to jeblo do ramena, tak je to vyhodilo rameno normálne. No, bolo to dosť silné. Mossberg bol extrém. Popičovka. Dobre sa z toho strelalo. Brokovnice som rád strelal. To bola jebička. Stanici, silná zbraň, obvazový balíček. To je silné ako kokot, tomu ver, kámo, to je o mnoho silnejšie než kokot. To ti hovorím, to je strašná sila. Je to dosť silné. Uvidíte tady. No a potom, když jdeme níž, tak potom samozřejmě jsou chrániče kolen a klasicky normálně bojové boty. Moc krát vám děkuju za rozhovor, taky děkuju moc, že jste mě takhle hezky přepravili. Bylo to teda opravdu silný a celkem mi vyhládlo, takže my se přesuneme teď do místní jídelny a porovnáme jídla. Jo, takže já vám přeju dobrou chuť, protože já myslím, že u nás ve věznicích vaříme dobře. Díky moc, díky. Jo. Po eskortě mi vyhládlo, takže nezbývá nic jiného, než si tady do zaměstnanecké jídelny jít pro nějakou baštu. Ale my máme jedinečnou příležitost, protože vězeň většinou zaměstnanecké jídelně opravdu nejí. My máme tu příležitost ochutnat jídlo tady a potom ho porovnat s vězenským jídlem. Ano, takže jo? uvidíme. Myslíš, že budou mať čevapčiči? Isto budú mať čevapčiči. Keď boli na Slovensku, tak je tam čevapčiči. Odjebe ťa, čo bude mať. Jak moc se to liší, tak pojďme to zjistit. Zaměstnanci mají na výběr ze 3 jídel, takže určitě si tady každý vybere a vidím, že dneska je... Tam boli návštevy? Boli. Väčšinou sobotu, ale to nemáš každú sobotu ty návštevy, vieš. To mali, neviem, bolo tam, zober si, že tu bolo 700 väzňov, ako hovoril, že tam mohlo byť aj 700 väzňov, vieš, a to nevybavili všetkých väzňov len jednu sobotu. Dajme tomu, že 200 väzňov malo sobotu. Návštevy možno menej, určite menej, 200 som prehnal, menej. To si nemal každý, nemohol si vidieť toho človeka proste každý víkend, vieš, keď bol zatvorený. Mossberg poznám, lebo tatko z toho strieľal, ale rameno mu išlo do Rumúnska, more to je silné jak, áno, hej, Mossberg 500 je fakt silný, to je extrém. Burger, takže na vězinci dobrý. Nakonec jsem dostal řízek, ale to vůbec nevadí. Byl moc dobrý. Překvapením pro mě však bylo, že oběd nám vařili přímo vězni. Jejich práce je však hlídána běžnými zaměstnanci, aby se třeba nestalo, že dozorcům někdo flusne do jídla. No tak zaměstnanecká jídelna dobrý. Řízeček, gulášek. Uvidíme jak ve vězenské jídelně. Teď se půjdeme podívat, jak papaj vězí. Tak pojď se mnou. Bramborová kaše je tady taky. Díky. Jo, díky. Tak máme karbonátky, to vypadá. Bramborová kaše je taky. A jaká polívka? Tak jdem to ochutnat. Jdem na to. Díky. A sex môžu mít jak často? Akože s kým sex? Radko, máš... To jen také bomby tam varia. Na celé máš ďalších, ja neviem, no proste 30, dajme tomu, že vás je na celé. S kým chceš mať sex? Akože s kým? So ženou? Či si blázen? Že ho neuvidíš? Že si normálny? Jedne, že tam by si sa chcel jebať niekým, no tak to si nemohol, ale robili to. Ale inak sex so ženou, čo si normálny, to vôbec, jaká žena? Je na privát. Ale čo ste, jaký privát chalani, že kokot? Kde, jak? Však si zavretý proste na 15 rokov, tak 15 rokov sedíš. Nespravíš nič. Keď si dobrý, tak si 23 hodín na celé a 1 hodinu si môžu ísť zacvičiť alebo zabehať alebo zahrať basketbal, futbal, ale keď si zlý, tak si 24 hodín na celé. A serus. A čo chceš, ako čo ti normálne 30 na celé? A čo si myslíš, že koľko ich je akože na celé? To vy si myslíte, že my máme na Slovensku také kapacity alebo hoci kde také kapacity, že môžeš mať jednoho väzňa v jednej cele? Čo si blázen? Absolútne. Čiže, akože sú aj takí, ale to je väčšinou, keď je na doživote, tak je sám, vieš. Alebo dvaja max, ale inak, čo si ty? Kľudne 30. No. A honkanie je povolené. Není povolené honkanie, kámo. Klička je důležitá. Ahoj. Čau.
kolikrát. Pěkný zatry. Děkuju. Ahoj, tak já Pěkný jsem hadry. těší mě. Ahoj Radek. Tak, my jsme si sem přišli podívat se, co máte za dobroty. A já to teda půjdu vyzkoušet. Máte tady třeba nějaký oblíbený jídlo, vy něco si rádi si dáváte? Já čuju buchtičky s krémem. Buchtičky s krémem tady dělají, jo? Můžu se vás zeptat, ještě než začnu papat, za co jste třeba, za co tady sedíte? V úvozovkách, co jste odsouzení, dokážete mi to říct? Já bych to chtěl nějak do detailu zvádět, není ani potřeba. Když sedím za gumový útok. Za vraždu. V tento okamžik, když mi řekli, že zde odpikávají trest za vraždu, ve mně celkem strnulo. Uvědomit si, že sedíš naproti Prahům, to není moc příjemný. Tak já ochutnám. Děkuju, já ochutnám papání. Zkusíme, jak dobrý to máte teda, kluci. Není to vůbec špatný, útok, je to dobrý. Teď nevím, jestli byl lepší ten řízek nebo tady karbonátek. Kluci, když tady papáte, nevadí vám přítomnost dozorce, dá si to svíst, jste zvyklí. Jo. To už špatný. Bobový útok, kokot. Ani moje maminka tak neuvažovala. Fakt, takže spokojenost nejvyšší. Jo, tak to je super. Ještě zkusíme polivčičku. Co pak to máme, kluci, co to je, nevíte, za polivku? Většině to tam napsaný přibere do bonze. Jo, takže odcházíte potom na brandu. To je jenom salát. Tak, jídlo máme za sebou, musím říct, že teda vůbec není špatný, Ale ale krom jídla mě zarazila jedna věc. Vůbec není příjemný sedět naproti vrahům. Silný zážitek a zažít znova už to asi úplně nechci. Půjdeme dál. Při cestě z jídelny jsme ještě narazili na jedno velmi zajímavé místo. Už jsme si dneska říkali, že ve věznici Mírov se natočila řada filmů a přímo za mnou se natáčel Tmavomodrý svět. Takže teď se nacházíme na 3. nádvoří na hradní Mírov, kde opravdu tady vidíme právě tu bývalou kapli a opravdu ty odsaď se natáčel ten film Tmavomodrý svět a přímo tady z těch oken dvou se dívali právě ty vězni obsadí našimi hercema směrem sem vlastně na to 3. Môže sa tam prechádzať sa môžeš po celé, no. Po celé sa môžeš prechádzať, samozrejme, ale tebe si sa chcel niekde prechádzať. Čo oni sú na celách, kámo, nebeha len tak po vonku. Vyletík po väznici. Telby, ďakujem za 6 mesiacov, pekný večer prajem, no zás mi to ujebalo love. Telby, 6 mesiacov, idem ťa napísať hen tam dozadu. 6 mesiacov, bejku, ďakujem ešte raz, dokúkame tu už mám minútku. Nádvoří. Jak jsem mu volal to video, hodím vám to do chatu. Že dneska si sebou odnáším teda velmi zážitky. Nejenom, že jsme viděli vraha face to face, ale například jsme taky viděli příslušníky, jakou mají těžkou práci a taky jsem si zkusil, jak nepříjemný je mít na sobě pouta. Takže vám radím, sekejte dobrotu, protože já už takovou situaci nikdy nechci zažít. Pokud se chcete dozvědět o vězenské službě něco víc, sledujte je na jejich Instagramu, kde dávají pravidelně... Primát tam bol, vy ste blázni, chalani. Vy musíte pochopiť, že tam proste nejdeš si oddychnúť, ani za nejakú onu. Tam ideš proste za trest. Jak veľká je cela? Záleží, jak veľká je cela, záleží. Keď ich tam bolo 30, tak bola dosť veľká. Velikánska. Vieš, keď ich bolo 30. No ale boli aj také, kde boli dvaja, ale malinko. Tam, kde boli dvaja, tak oni tam väčšinou boli také na samotku, jak išiel kokot alebo tak, vieš. Bola tam aj taká cela, keď sa nikto nevedel zmestiť do kože, že mu furt jebalo úplne, že záchvaty a tak taká celá, že dajme tomu, jak polka z tejto izby, čo mám ja, len neboli tam normálne takéto steny, lebo by sa o tom rozjebal, on sa rozbehol a čelom proste o stenu, vieš, tak bola z gumy, celá proste bola z gumy úplne. Na vrchu si mal len jednu takú tú ružicu, z ktorej pliechala voda studená, no a vecko si tam mal také, že tam si nemal vecko, vieš, normálne, lebo on by si o to rozbil hlavu, tak vecko si tam mal takú dierku a prišiel si tam a spravil si, že no, takto. No, nechal som sa zavrieť do tej cely. Tam je úplne tma, tam nemáš ani svetlo. Tam máš len kameru, ktorú vlastne vidíš. No a som sa tam nechal zavrieť 5 sekúnd som tam bol a hneď som klopal, že kokot, hneď otvor. Príšerné. To viete, aký pocit úplne na piču. Nechcel by som to proste byť. Robte všetko preto, aby ste kurva sa nedostali nikdy do basy. Nikdy. KFC si mohli objednať? Ďalšia otázka, skús. René, ďakujem za VIP členstvo, cením tú podporu a Telby, hodím sem napísal, lebo to zabudnem. Telby, ďakujem. Za 6 mesiacov. Telby, sem ideš. Máš tam bufet. Môžeš si skúpiť hrozno, alebo tvároch. Patres, 6 mesiacov. Ideš. Patres. Okay. No. Aké majú kanály na telke za mrežami? Myslím, že tam bola TV Narkóza, TV Hnoj, STVčka a tak. Nič iné. Pár
Pár oných tam bolo, pár programov, asi 2-3. Bufet v base na dovolenke naozaj, áno, ale tam nemôžeš ísť hocikedy. Tam nemôžeš hocikedy, to si mala vyhradený čas, kedy môžeš ísť do bufetu, dajme tomu, že raz za mesiac. Raz za 20 dní. Nie vždy si, nie každý deň, že ty si ideš sama do bufetu, čo si ty. To sa muselo zorganizovať všetko a to si mala dopredu naplánované, že teraz a teraz budú. To tam malo všetko, ne. Ako často majú wellness, chalani? Tam není wellness. Tam, a Gučko? Tam není wellness vôbec. A radiátory tam mali? Kokot, dobrá otázka. Radiátory tam mali, ale oni boli tak schované, aby si o to nemohol rozbať hlavu. On bol tak zamurovaný proste. Patrís, vitaj v suchej rodine. Aby sa tam Čau, nemohli Mato, dlho som tu nebol, jak to ani ide. masáže, chlapci, žiadne masáže, nič také, jedne, že by sa oni sami masírovali. Patres, ako za 6 mesiacov mám sa popičiť, čo ty, jak sa máme. Dúfam, že tiež. Na tom ričítach. Maťko, v Grónsku majú jedinú väznicu v štáte a majú to tam asi krajšie ako u niektorých doma. Fakt luxus. My sme to pozerali. Čítačko. Jak je to ono? Pozriem sa na to. Vitaj v suchej rodine. Pozriem sa na to. Dobrý večer, Bulko. Môžeš tam pekne nacupkať znova k tej plachte. Mal tam niekto umelú piču. Chalani, odkiaľ by sa tam zobrala umelá piča? Čo si mohli kúpiť v bufete? Tvaroh, cigarety, kávu, nejakú šunku si mohol kúpiť, chleba si mohol kúpiť. Také základné potraviny. Asi Mr. v Pí poslal euro, druhý padol mi nozik za 1200 niečo a na pranie, prostriedok na pranie, že si tam môžeš vyprať, vieš, v umývadle alebo tak. Kombinézu alebo niečo. Asi Mr. ďakujem za 2. Tvoj predchádzajúci donate. Nejde mi poslať link, tak nechám na dise v linky. Asi Mr. Koukej. Ale môžeš tam poslať link. Normálne všetkým ide poslať link, len tebe to nejde brejku, takže musíš tam mať niečo zlé. Či mali dovolenku, chalani, tam si mal dovolenku. Keď si išiel do basy, to bola dovolenka. V odzovkách. Paga, ďakujem za 7 mesiacov, hneď tam nacúpkam. Ty ideš modrou, ale brejku. Ďakujem za 7 mesiacov vyrábiť členstvo. Dneska vás je tu celkom dosť. Paga. Vy musíte vedieť, že tam nejdeš za odmenu, ale tam ideš za trest. Vieš? Tam ideš za trest, ty tam nejdeš za odmenu. Nie. Takže, no, skadiaľ mali peniaze. Oni nemali peniaze, mal si len takú kartičku, ako kartičku na autobus, alebo ako občiansky, alebo také vec, to vyzeralo, vieš, a tam ti to vlastne dobili. Akože kartu. Peniaze ti tam dobili, áno, keď ti poslala rodina, keď nemal rodinu, tak nemal peniaze, no tak nechodil do bufetu. No vybavenka. Holič, kaderník, oni sa tam holili, bol tam väzeň, ktorý bol kaderník, dajme tomu, a oholil ťa, ostrihal ťa. Nemohol si mať dlhé vlasy, nemohol si mať ani bradu. Musel si byť takto oholený a vlasy ešte kratšie než ja. Lebo by si tam mohol skryť Michal niečo, Židek, vieš? vitaj v suchej rodine. Mohol by si iba strojčekom, nie? Mohol by si, áno. Nie strojčekom. Mohol by si tam dať do tej brady, ja neviem, klinec alebo čokoľvek, hocičo, vieš? Oni sú špekulanti všelijakí. Takže musel si byť takto upravený. Ľubo Hrebeniar, vitaj v suchej rodine. Čau Maťo, jak sa máš dneska? Tam jebali? Ja som to nevidel, ale jebali sa tam. Ľubo, ďakujem za 2 mesiace, cením tú podporu, mám sa skvelé, dúfam, že aj ty, ďakujem. A Michal Židek, ďakujem za členstvo, cením tú podporu. Michal, vítaj skôr dne, prvý mesiac. Dozorkyne tam tiež sú. My sme nemali dozorkyne, chaloši. Ono to je rozdelené, že keď je proste chlapská väznica, tak od tých chlapov tam sú len chlapi. Keď je ženská väznica, tak sú tam proste bacharky. Lenže na Slovensku neboli dobré stavy, to znamená, že nebolo toľko bachariek, tak na Slovensku boli aj v ženských väznicách boli aj nejakí bachari. Ale ja som nebol v ženskej väznici, ale bol som na exkurzii, viete kde? V Nitre. Je v Nitre ženská väznica, už to nepamätám. Bolo to buď v Nitre alebo v Košiciach, bol som na exkurzii buď Nitra alebo Košice. Ale myslím, že aj v Nitre sú ženy a tam som bol. Tam po mne pískali tí kokot ženy, tam normálne, tam som išiel okolo celý a mladé mesko, dajte nám ho sem na chvíľku. No tam bolo 10 báb, 10 tetiek, tí kokot, to neboli baby, to boli také 50-ročné tetky, vieš, už také. Sičali tam, že mladé meska. Kúkam, že ty kokot, dajte nám ho sem na chvíľku, dajte nám ho sem. Ideš do piče. Ale boli tam aj pekné baby. Náhodou, čo som tam bol, tak tam boli fakt 3, 4, 5, také normálne, že také 20-ročné. Neviem, 25 možno, aj také tam boli. Fakt tam bola aj žena, ktorá bola naozaj pekná. Mala 15 rokov, dajme tomu. Bola ekonomka vo firme, jednej som sa pýtal, že za čo je, takže tam sedí, bola ekonomka vo firme, si predstavte, a niekto z tej firmy, proste majiteľ tej firmy, spravil nejakú pičovinu, vieš, prišla mu kontrola a on to hodil na ekonomku, že to ona spravila. To je proste jej chyba. Ona vás ojebala o 16 miliónov, to nie ja. Podplatil, bohužiaľ, nespravila nič. Tak ho odsúdili. Kámo, keď ojebeš štát, tak je to ďaleko horšie na Slovensku, než keď zavražíš. To ti hovorím. Keď ojebeš slovenský štát o peniaze a nie o malé peniaze, tak je to 1000-krát, oni to berú 1000-krát horšie, než keď niekoho zavraždíš. Bohužiaľ je to tak.
Bohužiaľ je to tak. Vidíš, čo ti spravia za jointa. Bráško, za jointa ti tu dajú 15 rokov a najebaný pičus vyjebaný zabije najebaný 5 ľudí a dostane normálne ty koko 12 alebo koľko. Chápeš? Takže vidíš, jak si na Slovensku vážia život. Vidíš to. No. Keď ojebeš štát, alebo nie, za jointa, alebo tak ideš do piče úplne. Úplne. Bohužiaľ je to tak. Je to nechutné, ale je to tak. Sú takéto zákony. No. Je to tak. Padlo ti mydlo. Ja som tam nemal mydlo, bratku.